Filmuju. Borci, vole, tak vole, úlovek dnešního dne je zde. Ano, natáčíme. To štíka zimní, vole, tady tuhle rybu. Vole. Dave, vole, číslo 2, Ola velký to brách chytil, vole, rybu. Jestli chceš, tak já mám pejám tady. Ukáž, vole, mrknem na ňu. Je kocour. Je kocour. Tak, pojď. Má vevnitř, vole, někde. No, já to mám z druhé strany zapíchlý. Aha. Tu si, vole, můžem vzít, ne? No, já myslím, že, vole, je malá. Vole, Ola to Dave, zmrzlý. Ola to velký to brá. Krávo, to je zima. No, stojí to za to, vole. Rozumíš, vole. Chceš ho změřit? Určitě. Má, vole, tak 45. Malo. Taky šlápnu na hlavu na 55. Jsme nepluli, vole, do zákazu, vole, tady. No, polož na sedečku, vole, nebo na zemi. Tady ho dej, vole, a kolik je tady míra? 55, myslím, vole, pade má jak vyšitech, vole. Myslím, že tady není 55, ne? 50 má. Se podívám. Jestli mám míru, jako vezmeme, ne? No, podívám, no. Ukaž, vole. Třetinka, jako, skoro tam. Jenom vážím, třetinka. Štíka 55. Kurva! Takže to nemůžeš vzít? Kurva, ale to ještě musíme, vole, potočit pořádně. Krysičku. Otevřít lamu. Počkej, vole, koukne. Ty vole. No, nevří. Je. Máš to? Ty vole, to je drsný. To online. Tak já ho pustím, jo? Jo? Tak zdar. Tak zdar. Rybo. Zdarec. Pošli taty. Dej si natoč, jak bude plavat. Šupo tam. Dolů, že? Přímo, že? Ten mazec. Ty vole. A je pryč, vole. Zabudla, vole. Keržo, jeď. Dobrý to bylo, vole. V pořádku? Pořád. Je to maximálně v pořádku. Krávo, já jsem zmrzlej jak hovno, vole. Tak zdarec zatím.